Dobrý den, pane Vytázka, Games 39 a dneska jsem se rozhodl, že udělám si takovou nemožnou challenge, no ne nemožnou, ale chápeme se, a to, že získáme všechny pruty, co jsou ve hře. No, jelikož v Second Sea je tedy méně prutů než ve First Sea, takže jsem se rozhodl, že začneme v Second Sea. No, trošičku jsem přefarmil prachy, co jsem chtěl. Chtěl jsem získat jenom 500. Trošičku jsem to, doufám, že to nebude stačit na všechny pruty, ale nemělo by. No, tady máme připravení všechny pruty, co tady jsou v této hře. A už máme Adventurous Road, je to můžeme dát pryč. Potom máme Brothers Road. Potom máme Firefly Road. A Free Spirit Road. To jsou všechny, co máme. Zbývají nám ještě tyhle všechny. Takže jdem na to. Já bych teda začal, jelikož chceme nejdřív se zbavit těch nejdražších, tak jdeme nejdřív pro Great Dreamers Road. No, pravda je to, že jsem trošičku farmil prachy, protože když jsem chtěl, nenapadlo, že budu točit to video, tak jsem měl něco přes 50 000, tak jsem trošičku farmil a trošičku jsem přefarmil. No nevadí, no. No na všechny proty to snad stačit nebude. A potom půjdeme do Azure of Lagoon nebo někam na ty nejdražší pruty a potom na ty levnější pruty. Pokud nevíte Great Dreamers Road, tak ten musíme jít tohle za Angelera. Tadyhle po mostě. A tadyhle potom je žebříku. A tam je za stromem. Jo, tadyhle. Tady se podíváme na staty. Loot Speed 65, Luck 80, Control 0,12, Resilience 12, Max KG 8000. Berem. Takže máme první prut, co potřebujeme, aby jsme to udělali. To můžeme dát pryč. A jdeme na další. Teď bych šel do Azure of Lagoon. Tam bych vzal ten prut. Bude ten stojí 100 000 taky. A nebo Verdant Shears. A teď přemýšlím, kde jsem nechal loď. Jo, tam. Tam rychle doplavem. Bude taková minisérie, protože za jeden díl bych tohle určitě neudělal. A já si to udělám takovou minisérii. Protože proč ne, že jo? Lush Groove, tadyhle máme Verdant Shears Road za 100 000. Myslím teda, že je tady. Ale teď nevím, kde se ten prut nachází. Tamhle Merchant, takže ten bude někde určitě. Jo, tady je. Ale on stojí 40 000. No tak nevadí. Tak máme Verdant Shears Road, jdem na další prut. Tak jelikož jsem čekal, že ten prut stojí 100 000, tak tady jdem koupit ten za 100 000. Jo, ještě bych zapomněl. Hodit to pryč. Tak už jenom 4 pruty a máme to. Překvapivě to je trošičku rychlý, než jsem čekal. Možná, že půjdeme ještě získat dva nebo jeden prut do prvního světa. Protože tomto video bude podle mě příliš krátký. Protože jsem trošičku přefarmil prachy. Tady ho máme a stojí 100 000. Control 0,1, Lure Speed 25, Luck 105,
control 0,1 residence 55 max kg 100 000. I tenhle prut je dobrý. Teda pokud nepočítám kontrol, ten je nejhorší. Ale jo, koupím jeho. Jdem na další prut. No, teď už reálně máme jenom na pár prutů. No, říkal jsem, že nám to nevystačí, takže berem, dáme pryč Azure of Lagoon a teď jdeme na Wildflower Rod a Frogrod a pak už nám zbývá jenom to. Pak už nám zbývá jenom v té ohnivé lokaci a tam nevím, kde je zamhat. Takže tadyhle se kupuje, už jsme koupili Firefly Rod, takže nám ještě zbývá Windflower. Máme další proud a ještě Frog Rod a ten je tadyhle. A na ten už nemáme prachy. No, takže jdem farmit prachy do Curse Chores, jo. Ještě bych zapomněl. Tak, už nás je jen 2 pruty, překvapivě. A máme přesně 41 hotových. Když se ptali, proč to dělám, protože moje oblíbené číslo je 100 a 100% prostě je hezký číslo, takže to chcem získat. Když jsme u toho, bychom použili nějaký z těch nových prutů, co jsme koupili dneska. Asi ne, asi zůstaneme u toho Free Spiritu. A Kurstor se tam. Zítra vyjde určitě taky možná video, protože se možná podíváme na ten nový update, co vyjde. Strašně se na něj těším, viděl jsem líky. Můžu vám říct, že to bude peak, že to bude fakt že banger. Přidají nový lodě, celkem dost lodí přidají, novou mechaniku, nový systém, což je skvělý, mega se na to těším. A tak strašně se na to těším. Takhle to řeknu. Trošku se zmenším grafiku, protože mi se to tady seká, nevím proč, to je jediná lokace, která se mi seká v sekvencí. I tak je to zasekaný. Nemám moc ikonný počítač. Už se těšíme, se koupím novej. Ale protože by to mělo být snad v pohodě. Tak já vám tady udělám takový timelapse, jak budu farmit prachy a uvidíme za chvilku.
Tak jo, máme nafarmeno. Prodal jsem i nějaký tartaugy, protože už mě to moc nebavilo. Ale nevadí, máme nafarmeno to, co potřebujeme, takže teď už můžeme jít koupit ty poslední 2 fruty. A máme v podstatě komplítnutý tenhle svět. S prutama samozřejmě. Ty krásu, to jsou lagy. No. To radši stlumím. Tak. Začneme v Wavebornu, protože proč ne? Je to lehčí najít. V podstatě ani nevím, kde je ten prut v tom Ember Reach, nebo jak se jmenuje ta lokace. No nic. Tak jo. Low speed 20, lag 100, control 0,05, resilience 5, max HG 600 pade. Tak. To by bylo všechny z té lokace pruty, myslím teda, pokud tady nejsou z nějakých questů, ale tak to se dozvíme, až budeme mít všechny pruty koupený, že jo. Takže si jdem pro loď. A poslední poslední prut a máme první díl, prostě první díl této série hotovej. A tu mám ten svět v podstatě taky. Jo. Tak jo. Teď už jenom najít ten prut, protože absolutně netuším, kde je. Je merchant. Tady ho není. Tady je žebřík, půjdem po žebříku. Tam není, dobrá. Jdem dál. Tady je tamhle, už ho vidím. Na molu. Blaze Binder Rod. Lure speed 60, lag 90, control 0,15, resilience 15, max kg 5000. Jo. A to bychom měli. To všechno hodím pryč a máme hotovo. Takže jo, tady to by bylo, máme teďkom přesně, máme 44 všech prutů. Máme tady všechny. Z toho světa. Jo. Tak ještě zkusíme Great Dreamera. Frog. Blaze Binder, Azure of Lagoon. A to je všechno. Tak jdem zkoušet. Tenhle bych chtěl dát. Hnedka jsem chytil něco, to je skvělý. Na tenhle prut bych určitě chtěl dát buď Resilience, a nebo takovou tu Scavenger, jo. Protože ten duch mi může klidně chytit to Enchant reliky. A nebo teďkon Rot of the Depths, tak je dostat takový totální buff. No, ne totální buff, ale small buff. Takže to se taky těším. A chytili jsme novou rybu. Yes. Po 3 kečích dostanete toho Dreamera, který vám chytí tu rybu nějakou. Chtěl bych zkusit, abych chytil Cursed Touch. Zajímalo by mě, za kolik by se to prodalo. Tak jdeme. Takže mám poslední ryba a máme to. No, měli bychom to mít. A jo. A dostali jsme Cursed Touch. Jo. Jo, tadyhle je.
Ta mutace je fakt pěkná, zeleno-černá, mně se to strašně líbí. A nevím, za kolik se sice prodává, ale jdem to zkusit všechno prodat. A já vlastně nikam chodit nemusím. 1500. No nic. A to vám to bylo všechno pro tamto video. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud byste chtěli další díly té série mini, určitě dejte like, dejte odběr a uvidíme se příště. Čau.